Jmenuji se Karel Holomek, narodil jsem se v roce 1937 v Brně, ale v porodnici. Zřejmě měla maminka komplikovaný porod, jinak jsem život prožil v Miloticích u Kyjova, tedy mládí. Pak jsem opět skončil ve Zlíně, kde jsem pokračoval, a pak už byly jiné životní peripetie. Já nejsem v podstatě čistokrevný cikán. Já používám výrazu cikán, v naší rodině se to vždycky používalo a my ten výraz na vysvětlení říkám, nutně nepovažujeme za pejorativní. Můj otec pocházel z takové moravské cikánské rodiny. Narodil se ještě v cikánské osadě ve Svatobořicích u Kyjova. No a jak to tak v té době bývalo, moje maminka byla selská dcerka, kterou on tedy obtěžkal, takže já jsem se narodil jako vlastně nemanželské dítě, stejně tak i moje sestra. No a když už potom začínalo jaksi pro tátu to být neúnosné, tak se včlenil nějakým způsobem do rodiny, ale v podstatě pořádně a programově až po válce, protože rok 1937, 1939 už začínal protektorát. Táta patřil už v té době mezi vzdělané Romy, protože v podstatě v roce 1937 skončil Karlovu univerzitu a byl to vlastně jediný cikán, který rozhodně se nehodil do těch nacistických teorií o podřadné rase a on by první skončil koncentráku, takže nakonec musel zmizet na Slovensko, s rodinou tedy nežil, až teda vlastně po válce. Ta moje rodina na počátku roku 1942, ta cikánská, zmizela v koncentráku. To já jsem jako děcko najednou byli pryč. Jo? Pokud je o ty Milotice, kde teda moje máti žila s mojí sestrou a kde teda, to musím říct a vždycky to říkám jako obrovské plus, tam to bylo všeobecně známo, že jsme teda ti cikánští myšlenci, kteří by měli skončit v koncentráku, a dokonce to šlo tak daleko, jak později jsme zjistili na Zlínské, kde byla ta SSácká ústředna, tak moje jméno a jméno mojí sestry bylo uváděno mezi 10 nejžádanějšími cikány a cikánskými myšlenci, kteří mají skončit v koncentráku, tedy jít do odsunu. No ale to se nikdy nestalo, jednak díky statečnosti mojí mátě a díky jednomu četníkovi, který vždycky chodil za mátě a říkal: paní Holonková, zmizte, zítra tady budou SSáci dělat šťáru, a já mám z toho takové pocity, jak jsme v těch inkriminovaných létech toho roku 42 a 43, kdy ty odsudy byly, jak s námi máti cestovala vlakem, na kole, na saních, po různých příbuzných nebo úplně, já nevím, neznámých, pro mě neznámých lidí. Ale co bylo nejfantastičtější, v té vesnici to nikdo těm Němcům, ani řekněme četníkům českým oficiálně neřekl, to se bralo jako, že tam patříme. My jsme zmizeli s tou mátí a tak nás vlastně zachránila. Já jsem vystudoval vojenské gymnázium, tu takzvanou Žižkovu školu v Moravské Třebové. Tam mám teprve první dojmy z té politiky. Už nějak ten tata vlastně jako poměrně vysoký vojenský funkcionář
i v té škole byl znám. To se nějak odráželo prostě taky na mé pověsti, s kterou já jsem ale vůbec neměl nic společného, tím, že mě prostě přijali do komunistické strany. Vlastně mně snad ještě nebylo ani 17. Někdy mezi 16. a 17. rokem prostě jsem byl přijat do komunistické strany, aniž bych vůbec tušil, co to obnáší. A mě to v té době nějak vůbec nezajímalo. Já naopak jsem cítil, že ta vojna mě nesedí. Už tam byla normální buzerace vojenská. Neumíte si to představit, jaký tam panovaly tehdy poměry. A já jsem prostě hledal únik. Díky tomu tátovi jsem vlastně zůstal v armádě. Vlastně jsem začínal jako zástupce velitele motostřeleckého praporu v Prachaticích, pohraniční útvar. Později jsem dělal v dílnách nějakého provozního inženýra a v té době, a pak jsem se dostal do Brna, kde jsem dělal u protivzdušné obrany státu, pořád v poměrně velmi prostě náročných vojenských prostě funkcích a odsud jsem dokonce se dostal jako odborný asistent na akademii. To velmi zrychluju a na té akademii já už jsem samozřejmě věděl, kolik uhodilo. Teď se objevilo to pražské jaro, že jo, a přišli sem Rusové. Na podzim roku 68 byly prověrky a ta zásadní otázka zněla: co říkáte na vstup vojsk jaksi do Československa? A pro mě to bylo prostě zásadní jaksi přelom, protože už jsem dobře měl nastudováno, jak to vlastně je a jak to vlastně probíhalo v celém tom období za Dubčeka. Docela jasně jsem si uvědomoval, jaká je pozice Dubčeka, Smrkovského a všech těchto lidí. Já už jsem ani neměl o nich nějaké vůbec dobré mínění. O Dubčekovi později ani nemluvě, to už potom jako dál, to už byla prostě úplně jiná záležitost. Ale já jsem si řekl, člověče, ať je to, jak je to, přeci ze sebe nemůžeš udělat, promiňte, když to řeknu, sračku. Přeci nemůžeš říct něco, o čem jsi přesvědčený, že není pravda. A já skutečně, když jsem před tu prověrkovou komisi předstoupil a oni mě tu otázku položili, tak jsem s vědomím toho, že to je pro mě konec v armádě, ale bez podrobného vědomí toho, co mě skutečně čeká v dalším životě, prostě jsem řekl jasně a zřetelně. Přeci si nemůžete myslet, že toto je normální situace, s kterou bych mohl já jako československý občan a jako důstojník československé armády, představte si, že jsem byl už v hodnosti majora a já jsem s tím měl problém, já jsem skutečně byl tehdy na sebevraždu, jsem si řekl, proč tu tady v té armádě, když prostě teď v tomto momentě nejsme schopni sehrát nějakou roli, ale jakou roli jako individuum můžete sehrát, když kolem se děje úplně něco jiného. Tak jsem prostě řekl, ne, to je sprostá agrese. A vy to dobře víte stejně jako já. A už jsem letěl. Okamžitě civil, okamžitě jsem začal prostě hledat zaměstnání, dodnes mám fascikl prostě těch nabídek na různé místa, kvalifikovaný, který prostě bylo vždycky, dokonce vám řeknu případ jednoho kolegy, spolužáka, prostě přijďte na pohovor, když jsem přišel a předložil jsem prostě svůj posudek, který taky mám a který bych vám mohl prostě ukázat jako odborně, všecko bezvadný, ale ztratil třídní názor, ztratil spojení s dělnickou třídou, takové ty keci, a to prostě ty kádrovací, tak bohužel děkujeme. Já jsem potom
na rok zakotvil u Svazu cikánů Romů, vidíte, na to bych zapomněl, že jsem dokonce nabízeli nějakou práci odbornou v institucí, to bylo něco spojené s výukovými metodami v tom oboru, kterou vedl můj spolužák, s kterým jsme graduovali na té vojenské akademii, a prostě s tím jsem si týkal a on říkal, Karle, to je bezvadný, my tě vezmem. A pak skutečně přišlo na to, že já za ním přijdu a tam vedle seděl prostě nějaký chlapík v civilu a že teda dobře, pane inženýre, můžete tady klidně pracovat, máme jenom jednu jedinou podmínku. Budete s námi spolupracovat. Prostě nabízel mě kontrarozvědčík, jo? Nabízel mě spolupráci. A shodou okolností to bylo v době, kdy prostě lidi ze Svazu cikánů Romů, a to byla bohužel nebo bohudík, taky rodinná záležitost, tam prostě byl předsedou můj bratranec a šéfem toho hospodářského zařízení byl můj tata, který byl z armády uvolněný. A oni jeli do Anglie na ten kongres známý v roce 71, vidíte přesně, kde teda byl kongres Romani Union, Mezinárodní romské unie, a oni tam byli pozvaní a já, protože jsem uměl anglicky, tak mě ten Miloš, my cikáni používáme 2 jména, to byl Miroslav Holomek, Miroslav Holomek, a oni říkali, pojedeš a umíš anglicky a budeš nám tam tlumočit a tak. A tenhle ten kontráž mě povídá, pojedete do Anglie, my to víme, že tam jedete, že tam chcete jet a budete nám podávat informace. Jsem řekl, tak halt, pánové, za tuto situaci vám děkuju, v žádném případě. Podepište mě tady, jo, ten kontráž, podepište mě tady, že o tom budete mlčet. Jsem se nasral, jsem říkal, hovno vám podepíšu. Byl jsem sprostý. Jsem řekl, to ze mě prostě nedostanete. On říkal, budete mít těžký potíže. A já jsem říkal tomu kolegovi, tomu spolužákovi, Tondo, do toho z mě navrtal, toho budeš teda krutě litovat. Za dalších 20 let se mě ten Tonda kolem mě lísal a říkal, Karle, však já jsem nemohl se jinak chovat, jo. Tak takhle to vypadalo. Chvála Bohu teda, že jsem tehdy z nějaké ne odvahy, nebo prostě nějakého jako principiálního, no vlastně asi to byl principiální přístup, protože tak blbý jsem už nebyl, že jsem věděl, že prostě podepisuju nějaký vázací akt. No tak samozřejmě oni jeli do Anglie, já jsem do žádné Anglie nejel, vrátili se z Anglie a ten Miloš mě říká, Karle, musíš jít pryč. Bohužel z krajského výboru KSČ nesnesou, abys tady byl. Já jsem řekl, neomlouvej se, chápu situaci, vypadl jsem a hledal jsem dál a skončil jsem u geotestu jako řidič těžkých nákladních vozidel. Ten můj švagr byl, to já jsem jmenoval ty lidi ze Slovenska, ale tady na Moravě to byl třeba Jaroslav Šabata, s tím jsem byl ve velmi blízkém kontaktu. On mě vtáhl do takových těch debat brněnských. Ty debaty probíhaly třeba ve vinných sklepech, jsme měli sraz někde na Moravě, nebo prostě nikdy jsme nesměli do telefonu, nedej bože, prostě v bytě. Vždycky jsme měli schůzku někde venku a tam jsme se domluvili. To už jsem se pak plně účastnil. Ten Jaroslav Šabata byl pro mě teda velkým přínosem. No ale prostě stalo se, protože ten Milan Šimečka byl současně dobrým přítelem Jiřiny Šiklové a ta Jiřina Šiklová byla ta, která ty knihy tahala přes hranice sem a on, já nevím, jak se to stalo, a ona je taky takový střelec trochu, prostě já jsem se dostal do seznamu nebo do holportu lidí, kteří byli jako distributory těchto knih. O mně se vědělo, že jako stavbyvedoucí mám služební auto a že prostě jezdím
po stavbách a že teda je úplně ideální příležitost, abych tam dal nějaký ty samizdaty, svědectví, listy, já nevím co všecko a že to můžu prostě mezi techniky rozšiřovat, což jsem dělal roky. A až teda potom zachytili teda ten karavan v Rozvadově a zřejmě, prostě já si neumím jinak vysvětlit, prostě ten den prostě byli u mě v bytě a už prostě mě drátovali. Tak já jsem se do toho května 81 snažil být, jako moc jsem nevyskakoval, ani v tom geotestu, ani u těch průmyslových staveb, ale od tohoto okamžiku, když už se profláknete, tak už není o čem mluvit. A taky nebylo. Mě už pak ty policajti prostě po tom, co jako jsem si odseděl tu vyšetřovací vazbu, tak mě dál drželi ve vyšetřovací, no jako na svobodě, ale jako absolvoval jsem ty 48 ve vězení každý rok při těch různých datech a podobně a pořád mě měli v evidenci a už to došlo tak daleko, že mě vždycky zavolali třeba a přijďte k nám, podáte nám svědectví. Já jsem říkám, nikam nepřijdu. Já prostě na vás seru. Už jsem byl sprostej, jo, už jsem věděl, že jak to je, jsem říkal, jestli chcete a dostihnete mě na stavbě, tak přijďte na stavbu. A oni skutečně na stavbu jako přišli, tam mě často prostě teda zastihli a drátovali mě v kanceláři a tak dále. To už všecko probíhalo, jako já už jsem věděl, už prostě to je jenom taková jako hra.